Výborně. Matěj. No vidíš, jak to rozejbal. Ty pískáš dvě minuty po oště, vole. Co začíná? Dobře, Johnny, to je to, co jsem chtěl.
Tady přímo dole v tom, za těma keřema zelenýma. Nevím, proč to jsem kopnul, zbytečně jako jo. No. Já vím, ne. Šmejt jeden. Máš Milane? Jo. Tu už naši mladší žáci kopají líp, vole. Sorry, I'm
ještě! Sám! Sám! Doraž! Doraž, mačkej to celý všichni! Kde? Tam zveš, vole, je tu... Zveš a je tu úplně na piču, vole. Co? Je škoda. Milá, nemáš? Jo, jasný. Sejmout, ty vole. Šmejt, ty vole. Rumburskej. Už se veze. Škoda. Milana, nechceš radši bejt tady, až to zase vykopne tam. Teď si ve stínu. Sam.
Otoč to, David! Otoč to, David! Výborně! Boys,
Dobře, Čočí. Uhrálo, přijde. Ne, ty vole, já to mě našel. Sám, to by bylo. Vrně. O metr, no. Metr, ty vole, je z toho hotový, ty vole. Thank you.
Počkej, máš na vápně, máš pojď. Počkej, Matěj, počkej. Vyprává, ne, pojď. Jdem na to! Nevím, čemu se divíš, ty vole. Úplně jasný. Ty vole. Ty vado, to byla škoda. To byla škoda. Tvoje, drž to. Stávej. Tam nic nebylo. Já vím, tak to vyřešíme potom. Jsi to pouštěl zpětně, ale. Ne, a je to na kameře, takže on se jde. Ale nemůžu, nevadí, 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 nevadí
Dobře, dopředu to hrajte, hlavně kluci, tyhle. Ne dozadu. Hezky. Pojď, pojď! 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 Pojď, pojď!
Ty pičo. Sám. Ach jo, ty. Pozor, ono je. Ale jo. A proč jsme tady dva do kvíli? Hej, kudy to?
Tady. Vení. Počkej, počkej. My jsme měli balón. Jsi tady? Teď tam jdeš, jo? Ty jsi probudil, jo?
No, že tě nevidím právě tady odtaď. Jo, a to jsi na chodbě? Jo, dobrý, tak jo, tak. Dobrý, makej. Makej. Ať tě tam vidím mezi holkama. Tak jo, čus.